Jako, dostaneš za uši. Chvá za to zmrt, vole, že mi tady vlátí do kanonu, vole, ještě si před něj stou úplně nebyl, vole. Dostali jste to? Chvá, to je regano. Vláda? Vidím, vidím, já jsem přebíjel zrovna. Jeden nachcenej, co když se budou healovat. Ale to jsou ti, co plakali před chvilkou, ty vole. A já jsem... No, tady tenhle jsem plakal před chvilkou, vole. Že na ně někdo útočí. A to oni jenom... Oni jenom fakujou. Bacha záda, jedi. Tam dostává od opičáku, debil. Klečí. Jirka využívá všechny možné vole věci. Zvedí mě, jestli můžeš. Hlavně doraž. A můžu zvednul. A teď se... No, teď. Máte ho na kole. Bacha Jiří, puse. Puse toho. Já to vorvu tu balistu. No mají vorve, no. Dobře, Skyle. Převyřídím je, vole. Nice. Střílej. Jo. Dobře. Dávej mu furt. Dobře. Můžeš popojet? Naskoč do toho a odeď. Jo, on ho vybírá, ale. Sebral jsem mu to. Napředku. A půlku, skoro mrtvej. Dajem ho, naj. Dost dobrá práce. Dobře, ty ve, jako teď jsi to zahrál dobře, vole, jak jsi to zabugoval. Hej.